A, už jste tady. Ahoj. Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes jsem se rozhodl vám natočit takový malý příběh, protože když jsem byl minule v lese, natáčel jsem vám video s dřívkáčem, právě o tom vaření na dřívkáči, tak jsem vytáhl svoji zásobu, kterou mám na rozdělávání ohně. Je to tady v takovém igelitovém pytlíku. Mám tady samozřejmě zapálky, je tady březová kůra a hodně tučné dřívko smolné. Pak tady jsou tampony. Tady ještě jeden takovýhle tampon. Jo. A hlavně teda ta březová kůra. A když jsem ten pytlíček igelitový vytáhl z batohu, tak už tam žádná březová kůra nebyla. A nevím, s čím to je, ale stává se mi to docela často. Někdy prostě, když mi něco chybí, tak potom mi to náhoda jako kdyby sama pošle. Protože teď byly deště, bouřky a větry veliké i ve městě samozřejmě. A napomohlo to k tomu, že padaly stromy. Což je při deštích a takového nějakého rozměru a takových to, co bylo teď, tak si myslím si, že to je docela někdy i fatální záležitost pro některé, ale dá se toho na druhou stranu i využít. Takže čistě náhodou spadla krásná bříza, nebo teda vlastně část břízy, kousíček od místa, kde já bydlím, tak jsem si tam šel z toho trošičku té březové kůry nabrat, protože březová kůra je naprosto skvělý materiál. Takže vám něco malinko povím ještě potom o březové kůře, ale zatím se podívejte, jak jsem si tam vytěžil krásné kusy březové kůry.
Myslím si, že takováhle těžba, která je právě z těch městských spadlých stromů, té březové kůry, tak je naprosto dokonalá, protože pokud chodíte někdy v přírodě, tak vydávám někdy, že třeba někteří strhávají tu kůru i z živých stromů, což je samozřejmě špatně. Pokud si to někdo chce strhnout z toho, tak musí to být strom, který už je ležatý. Ale na druhou stranu, ty stromy, které už jsou třeba ležaté a nejsou čerstvě spadlé, tak už tu kůru mají takovou, jako kdyby znehodnocenou a nefunguje to tak dobře. Takže si myslím, že tohle to byl naprosto ideální a ekologický způsob. Samozřejmě ta firma se o to dřevo určitě postará, která se tam stará o ty městské lesy nebo o ty městské stromy, takhle to musím říct, takže určitě to nějakým způsobem zpracuje. A teď se vám ještě pokusím něco vysvětlit, co se týče rozdělávání ohně. Právě ta březová kůra je velice dobrý materiál na rozdělávání ohně. Dá se krásně třeba zapálit sirkou a pak je výhoda to, že lépe hoří třeba než nějaký papír nebo něco takového. Jediná nevýhoda toho hoření té březové kůry je v tom, že trochu čadí, ale i malinký kousek březové kůry hoří poměrně dlouho, takže od něj můžete pak zapalovat další a další části, které chcete zapálit třeba k tomu ohni. Výroba z březové kůry se neomezuje jenom třeba na ručky, které vám momentálně ukážu. Tady mám ručku nože. Který jsem si vyrobil z březové kůry, aspoň teda tady tuhletu střední část, protože tady je použité dřevo, kůže, taková pevná, tvrdá kůže, kost a ta březová kůra a znova kost, kůže a dřevo. Tahle ta ručka březové kůry je naprosto dokonalá. Je to jeden z nejlepších a nejpříjemnějších materiálů, které se dají na výrobu ručky vůbec použít. Myslím si, že je to úplně super a to je naprosto sametové, to je super. A hlavně to vypadá krásně, tak přírodně to vypadá. Pořád tam koukám, chodí mi tam nějaká moucha po tom objektivu, takže za chvilku možná sedne přímo do objektivu. Na druhou stranu měl jsem doma už udělané z toho i nějaké dozy, ale to jsem bohužel před nějakou dobou rozdal, takže už mi doma nezbylo vůbec nic, takže na ukázku nemám nic. Ale teď se přesunu ještě ke křesadlům, které jsou samozřejmě výborné k tomu zapalování té březové kůry a ukážu vám nějaké křesadla, které já rád používám. Nejraději mám značku Light My Fire. Vůbec se mi neosvědčilo křesadlo od značky Primus. To bylo takové jakési měkké a dělalo strašně malé jiskry. A pak znám, nebo vím o existenci nějakých všelijakých možných čínských fejků, takže pokud si to koupíte někde takové no name v Army Shopu, tak věřte tomu, že vám moc dobře fungovat nebude. Já skutečně mám několik křesadel od značky Light My Fire a všechny fungují dokonale. Různé velikosti, jsem totiž takový sběratel některých věcí, takže jich mám víc, některé jsem si vylepšil a teď vám je teda ukážu. Všechna křesadla, které tady vidíte, tak jsou od firmy Light My Fire a mám tady některé ukázky toho, čím se dobře dá křesat právě tím jako kovem anebo něčím jiným. Samozřejmě není k tomu důležitý jenom kov, ale dá se využít třeba i pazourek, což jsem samozřejmě kdysi dávno již ukazoval. Je to výborné, dá se použít sklo, dá se použít nějaká keramika, dá se použít opravdu všechno, co je trošičku ostré. A myslím si, že to používání toho Firesteelu je po určité zkušenosti a nějakém seznámení docela příjemné a zajímavé a je to taková docela příjemná a zajímavá zábava. Všechny, co tady jsou, ty křesadla, tak jsou od firmy Light My Fire. V poslední době nosím vám tady tohle to sebou v téhle té kožené kapsičce.
krásně to křeše, protože to je Light My Fire. A tohle to je moje nejstarší plíšek, který tady u tohohle toho je, tak tohle to je taky od značky Light My Fire. A tenhle jsme kdysi dodávali k takovému malinkému křesadlu, úplně hubenému, tenoučkému. Ještě ho mám doma v kapezetce jedné, kterou používám. A je úplně dokonalý, protože je větší. Současné plíšky právě proto tady nemám ty jejich plíšky, protože jsou, já bych řekl, takřka k ničemu nepohodlně se používají a já to většinou vyhodím, anebo si to nechám třeba jenom jako ten plíšek, jako nějakou spíš ozdobu, protože mi se tam líbí ten nápis, jak tam je, to takové docela hezké, má to dírku, dá se to z toho vyndat ven. Jo. Výborná věc je samozřejmě nůž, hřbet nože. Tady mám ten nůž samozřejmě i upravený, je hřbet nože, je nabroušený, krásně to funguje. Takže další nůž, který nejčastěji používám, je tady tenhle ten kabar, to je super nůž. Ostrá hrana, parádně to funguje. A k čemu se musím dostat, tak to je tady tohle to moje veliké křesadlo, které už jste v mých videích taky častěji viděli. Ale důležité je, že já jsem si tady mám, to není plíšek samozřejmě, ale je to kov Radeco a ten je velice tvrdý, používá se na nějaké na výrobu nějakých soustružnických nožů a tak dále. Takže je to velice, velice tvrdý kov. A parádně to vydává jiskry. Samozřejmě se dá použít i hřbet pilky. Taky to super funguje. A hřbet pilky, která je v Victorinoxu. Funguje to naprosto dokonale. A ještě mám, co jsem si ještě vyrobil, tak tady z Radeca. A tady třeba je taková ukázka taky zmenšeného Firesteelu a vylepšeného Firesteelu i právě tady kousek Radeca jsem tady použil. A ještě tady, taky to je značka Light My Fire a tady jsem taky použil kousek toho Radeca, taky to ukážu, jak to křeše. Parádní věcička, tady tohle je úplně super, je to tak zabudované do kousku dřeva. Myslím si, že je to úplně parádička. A teď ještě tady k tomuhle, z tomu poslednímu, tak to není od značky Light My Fire. Vypadá, že bude asi tuhé, nechci ho zatím používat. Je takové těžké docela na pocit teda v té ruce. A dostal jsem ho od Krakena na našem společném srazu. Dostali jsme tam všichni takové nějaké dárečky od něho a mimo to je to tady tohleto křesadlo. Takže díky, Krakene. No a ještě musím říct něco tady o téhleté kapsičce. Ta je spíš pro použití s práchnem, takže tam mám právě plechovečku, v kterém je prachno a to prachno dokáže perfektně chytit právě od jiskry z křesadla nebo dokonce od jiskry právě z pazourku a je to úplně perfektní, protože potom se s tím velice, ale velice jednoduše zapalujou jakékoliv skoro materiály, takové traviny a tak dále, je to úplně skvělé a hlavně to vypadá, jak se to rozfoukává, to vypadá velice efektně. Ale přitom je to skutečně jednoduchá záležitost. Dá se to lehounce nacvičit. Vydává to docela silný žár. Něco málo v rychlosti k té technice toho křesání.
V prvé řadě musíte mít nějaký trout, který tím tou jiskrou zapálíte. A já se teď momentálně chci věnovat té březové kůře, takže prostě naškrabete březovou kůru, ty vrchní takové ty šupinky, uděláte si z toho malinkou hromádku, necháte to většinou na té březové kůře, aby vznikl takový dobrý podklad. Pak není špatné do toho místa zapíchnout to křesadlo a jemnými tahy naškrabat do toho místečka, kam se chcete trefit a kde máte ty hoblinky té březové kůry nebo takové ty šupinky té březové kůry. A potom teprve, pokud tam máte naškrabáno, trošinku silněji přitlačit a tím vzniknou takové hutnější jiskry, které zapálí už ty hoblinky toho materiálu křesadla, který jste tam nadělali, a od toho se právě dobře potom zapálí i ta březová kůra. Pak už je dobré mít jenom připravené třeba další kousky březové kůry a položit to na to místečko a čekat, až se nám to krásně rozhoří. Je to naprosto jednoduché. Já celkem nepreferuju takové to šmrdlání všelijaké, ale spíš takový ten klidný přístup toho rozdělávání toho ohně. Myslím si, že to křesání je taková začátečnická chyba, a nebo samozřejmě, pokud vám to dlouhodobě nejde rozdělat, tak člověk si pak může pomoct i tím, že udělá těch jisker spoustu najednou, a je to veliká pomoc potom i v takové nějaké situaci, kdy to nevelice těžce rozdělat. Takže potom bych to doporučil i použít, třeba pokud je ten trout vlhký, tak tímto způsobem se to taky dá použít. A teď ještě malinká ukázka. Takže budete potřebovat jenom takový malinký kousíček březové kůry. Odtrhnete si z toho takové třeba dva menší kousky. Ty si připravíte potom na to rychlé přiložení ještě. Nebo takový nějaký kousíček. A začnete si naškrabávat právě tady z tohohle toho, z této strany, z této světle, ne z té vnitřní, která byla jako vevnitř toho stromu, ale z této venkovní strany začnete naškrabávat ten jemný takový povlak, který tam ta březová kůra na sobě má. Vy si můžete vybrat, takže daleko raději použiju tady tento nůž, než tady tohleto želízko, které je vyrobené z nože starého, ale je tady tohle je mnohem lepší, protože se to lépe drží v ruce a dá se tam lépe do toho zapřít a lépe se to koordinuje ten pohyb toho nože. Tady je to takové docela problematické, protože tady to není takové pohodlné. Nožem si naškrabu oblinky, takové velice jemné. Teď tady mám ty hoblinky a teď takovým jemným tahem seškrabávám povrch toho křesadla. Teď se mi to zapálilo dřív, než jsem chtěl. A potom přikládám tady tyhle ty jemňoulinké . Takže jsem ani nepotřeboval silněji přitlačit, chytlo mi to hned právě od těch drobných kousků. A to je na tom skvělé, protože to pak hoří docela dlouho.
tak doufám, že to, co se mi většinou stává, že něco zapomenu říct, tak se mi dneska nestalo. Moc vám děkuji za sledování. Snad vám tady tahle kratička ukázka pomohla. Mějte se moc pěkně a ahoj.